Vážení a milí diváci, vítejte po roce v tomto předvánočním období u dalšího adventního duchovního zamyšlení. České slovo víra se nápadně podobá slovu virus a zamyslíme-li se nad touto podobností, můžeme z ní vyvodit nic? Nebudeme přece jako jistí jednodušší lidé, kteří se snaží podkládat své moudra lingvistickými rozbory a slovními hříčkami. Ovšem o náboženství jako o věru mysli jste už možná někdy slyšeli, například z eseje Richarda Dawkinse Víry mysli. A určitá podobnost mezi vírou a třeba takovým počítačovým virem se přímo nabízí. Počítačový virus v sobě může obsahovat řadu informací a instrukcí, ale ty nejtypičtější jsou takové, které zabraňují uživateli, respektive počítači, smazat ho, a takové, které přikazují počítači šířit ho dál. Také víra, respektive některá náboženství, brání uživateli ve smazání. Instrukce nemaž mě, šiř mě, jsou naprosto stěžení v takovém křesťanství či islámu. Nesmíš mě odstraňovat, musíš mě zachovat, musíš věřit, věřit ve mně je správné, nesmíš o mně pochybovat, pochybovat o mně je špatné, nesmíš mě nahradit ničím jiným. To patří k nejdůležitějším instrukcím těchto věrů mysli, k prvním ze všech přikázání. Nejviditelnějším projevem zhoubnosti takových věrových instrukcí je trest smrti za odpadnutí od víry, bohužel stále oficiálně praktikovaný v řadě muslimských zemí. Méně viditelně, ale stále bolestivě působí tyto instrukce nemáš mě, nenahrazuj mě, musíš ve mě věřit, prostřednictvím výčitek svědomí, výhružek zatracením duše, hostilitou vůči těm, kteří se z vlivu takového viru vymanili, nebo těm, kteří mu nikdy nepodlehli. Jaké nepřátelství a nenávist vůči takovým lidem je tímto virem vyvolána a šířena, dokonce i ve veřejnoprávní televizi, jsme si ukázali v jednom minulém adventním videu. Kromě instrukcí zakazující odstranění a přikazující šíření, by měl počítačový virus ale také škodit i dalšími způsoby. Škodí nám tyto viry mysli? Způsobují lidem utrpení? Utrpení má v křesťanství výsostnou pozici. Věřícím je neustále připomínáno, jak Bůh nechal utýrat svého syna, který byl tak trochu i on sám, aby vám mohl odpustit něco, co jste neudělali. Dědičný hřích. Bůh je sice všemohoucí, ale aby vám mohl odpustit něco, co jste neudělali, na to je potřeba umučit někoho jiného, bez toho by to prostě nešlo. Teda u Panny Marie to šlo, jak jsme si ukazovali v dřívějším adventním zamyšlení, ale aby mohl odpustit vám, to by bez utýrání nešlo. Není to samozřejmě jediný projev křesťanské glorifikace utrpení. Pokud vidíme v bolestech umírat zvíře, nabádá nás přirozený soucit, empatie k ukončení jeho trápení. Vidíme-li v bolestech umírajícího člověka, je ukončení jeho trápení složitou otázkou etiky a morální filozofie. Některé viry mysli však takovým otázkám nedávají prostor a prodlužování lidského utrpení vnucují jako jediné možné řešení, a to i pomocí glorifikace samotného utrpení. Slovy matky Terezy: je krásné vidět chudé a nemocné, jak trpně přijímají svůj úděl a trpí jako Kristus o paších. Svět je jejich utrpením bohatší. Mě náboženství nezajímají, ať si každý věří v co chce. Zní jako chvályhodný projev náboženské tolerance. Avšak to, čemu věříme, ovlivňuje to, co činíme. A pokud někdo věří, že vaším utrpením je svět bohatší, pak byste se možná mohli trochu zajímat o to, v co jiní lidé věří. Letošní rok byl ve znamení viru. A vypadalo to, že si RNA virus a virus mysli často vycházeli vstříc. V Iránu pomáhali lidé RNA viru tak, že olizovali dveře svatyní. Slovenská pravoslavná církev ve stejnou dobu prohlásila: je vhodné všem těm, kteří se obávají, že by se mohli při společných bohoslužbách nakazit líbáním svatých ikon nebo přijímáním z jednoho kalicha, zdůraznit následující. Svatá Eucharistie nebyla, není a nikdy nebude příčinou nemoci a smrti, ale právě naopak, je ustavičným zdrojem nového života v Kristu, odpuštění hříchů a uzdravení duše a těla. Způsob podání svatého přijímání duchovenstvu a věřícím z jednoho kalicha se v době případné pandemie nebude měnit a kněží vhodným způsobem vysvětlí věřícím, že takovýto způsob přijímání svaté Eucharistie nikdy nepředstavoval a nebude představovat pro nikoho žádné nebezpečí. Věřící
kteří pociťují strach přijímat z jednoho kalicha toutéž lžičkou, požádají své duchovní otce o radu, jak posílit svou víru a dále růst ve společenství církve. Naštěstí šlo spíše o výjimky a většina zástupců náboženství si uvědomila, že jejich Bůh je sice všemocný, ale že realitu to moc nezajímá. Že můžeme z náboženské víry čerpat útěchu a naději, ale zároveň musíme mít pořád na paměti, že to, v co v takovém případě věříme, prostě není pravda. A namísto popírání reality při fetišizaci oplatek se zástupci náboženských institucí soustředili na to, aby nám raději předvedli opravdovou sílu modlitby. Například při žehnání z letadel, protože v letadle jste zřejmě blíž Bohu a svými žehnajícími paprsky můžete pokrýt větší plochu, hádám. No, nulový efekt je pořád lepší efekt, než jaký může přinést takové žehnání stříkáním vody na počítačové servery. Skutečnou sílu modlitby nám ukázal též papež František, když vyzval celý svět ke společné modlitbě za ukončení pandemie. Zde, ve středu 25. března, ji přinášely televize do celého světa. Z toho lze usoudit, že pokud existuje Bůh, tak už opravdu neví, jak jinak nám říct, že nemá rád, když ho otravujeme pořád svými problémy. Nebyl to ale letos jen virus mysli, který pomáhal RNA viru v šíření a působení utrpení. Byl to také naopak RNA virus, který pomohl viru mysli v šíření utrpení. Co tím myslím? Asi si nelze představit o moc morálně pokřivnější osobnost než takovou, která by nutila jiného člověka, aby v sobě nechal vyrůst postiženou bytost, jejíž jediným údělem po narození je umírat v bolestech. Přesto polská vláda již v roce 2016 předložila návrh, podle kterého by neměla být interrupce legální ani při znásilnění či těžkém poškození plodu. Po masivních protestech strůjci těchto barbarských návrhů ustoupili, aby posléze zneužili hrozbu virové infekce, restrikcí omezujících shromáždění a nečekaně s obdobnou ukrutností vyrukovali znovu. Soud, složený převážně ze soudců nominovaných vládnoucí stranou PiS, chce změnit tu část zákona, která dovoluje přerušení těhotenství v případě vážných vývojových vad plodu. Pokud by vás skutečně trápila morální problematika interrupcí, můžete se podívat na data a studie a zjistit, že středověké zákazy vedou jen k utrpení a že nejlepší prevencí před nechtěným těhotenstvím je kvalitní sexuální výchova a dostupná antikoncepce. Pokud byste tedy skutečně chtěli minimalizovat množství interrupcí, pak se budete zcela jistě zasazovat o co nejkvalitnější sexuální výchovu ve školách a o co největší dostupnost antikoncepce. Podíváme-li se ovšem na skutečné činy lidí, kteří prosazují tyto nehumánní zákony, zjistíme, že dělají přesný opak, přičemž jsou otevřeně motivováni svým náboženstvím. Dostupnost antikoncepce se ve skutečnosti snaží stížit. Sexuální výchovu chtějí dokonce kriminalizovat a učiteli, který by se sexuální výchovy dopustil, by mělo hrozit 3 až 5 let vězení. Proč? Aby děti nechápali, co to s nimi kněží provádí v sakristii? Jakoby cílem nebylo ani v nejmenším minimalizovat množství interrupcí, ale jen maximalizovat lidské utrpení. Obhájci mohou tvrdit, že jde jen o tragicky hloupá hovátka, která si neuvědomují důsledky svých činů. Je ale také možné, že se v této směsici krutosti a stupidity odráží právě ona perverzní záliba v lidském utrpení, indukovaná virem mysli. Poselství letošního adventního zamyšlení by mělo být, tak jako každý rok, především poselstvím lásky. Věřím, že naprostá většina z nás chce být dobrými lidmi. Bohužel, někteří z nás dostali podivné instrukce, jak toho dosáhnout. Instrukce, které zároveň zakazují o těchto instrukcích pochybovat. Na lidi, kteří se těmito instrukcemi řídí, bychom neměli automaticky nahlížet jako na zlé lidi. Ale spíše jako na hostitele a oběti takového viru mysli. Proto milujme věřící, ale nebojme se kritizovat víru. A rozhodně nemějme strach nabídnout pomocnou ruku takovému člověku, který by se z vlivu viru mysli rád vymanil a nyní trpí kvůli jeho obranným mechanismům. Ve své zemi, ve své komunitě, ve své rodině, ve svém srdci. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost, přeji krásné svátky a všechno nejlepší do nového roku.